Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom New Lands. Máme měšec plný zlata. Plno zlaťáků tam máme. Já se vracím opět New Lands po týdnu, takže absolutně zase nevím, co jsem chtěl dělat. A hlavně, kde jsem to chtěl dělat. A hlavně, jak na to. Tak, jo, dobře, máme rytíře. Superior. A teoreticky nepotřebujeme dávat víc života, protože přece jenom jsou za zdí schovaný. Jsou za zdí. Tady máme bankéře, to můžeme dávat peníze, on nám je hezky uloží tady v našem panství. A no, teď odešel. Počkej, já jsem ti... tak nic. Já jsem chtěl názorně ukázat, jak můžeme dát peníze a on mi to zkazil. Dobře, tady zdrhaj. Asi bude dobrý, ještě díky za peníze. Králičku, schovej se, nebo tě unesou démoni a udělají z tebe guláš. Králičí guláš? Je to vůbec možný? No. S démonama je možný všechno. Okay. Králičku, drhej! Tak. Obrana tady vlevo je poměrně slušná. Palte hoši, to byl výborný zásah. Teď to bude ze začátku hodně easy. Teda pokud se někdy trefíte. Útočej z obou stran. Padá to, že úplně ne. Takže to je easy. Počkej, zaplatil jsem tomu Joudovi s tím oslíkem. Nezaplatil, že jo? Ne, zaplatil. Zřejmě jsem mu zaplatil. Tak, teďka. Budeme upgradeovat, nebo... No, my musíme hlavně vymyslet, kam dáme farmu, že jo? To je jedna věc. Musíme tady postavit katapulty, to je druhá věc. A musíme... My toho musíme. Víte, kolik toho my musíme? My toho musíme opravdu hodně. To je na tom to nejhorší. Jedna věž, druhá věž, farma... Jo, to jsem vlastně zjišťoval minule, jak je to tady s těma farmama. Jo, tady je to blbě. Tady je to tak blbě, až je mi z toho blbě. To je daleko, to je hrozně daleko. No, až tady, ty bláho. To je až přímo u toho portálu vlastně, že jo? Ne, dobrý, jsem myslel, že to je zlověstná hudba a ona je taková jako napůl zlověstná. To je taková předzlověstná hudba. Dobře, no, možná bychom mohli začít kácet asi, proč ne? Třeba se tam někdy k tomu dostaneme. Teď hlavně otázka, kterou jsem si možná kladl i předtím, a už ji nepamatuju pár dílů dozadu. Jestli my musíme zničit všechny ty portály. A tudíž, až pak odjet z ostrova. A nebo stačí zničit ten jeden, tady napravo, kde bude to molo. A zdrhnout tak nějak, jakože se vypařit. Dřív. Asi, jako teoreticky by to nemuselo být potřeba zničit všechny ty portály, že? Jak je to tady s tou farmou? Tady s tou farmou je to tady tak blbě, že se musíme vzdát tohodle. Otázka je, jak moc je to blbý, když se to vzdáme, že jo? Zas tak blbý to asi nebude. Zase na druhou stranu dost možná se budu muset vzdát tohodle, což je hodně blbý. A pak se to tady bude blbě bránit. I když teoreticky tady by se dala postavit věž, teda zeď, tady věž, na druhé straně taky věž. Tady ta vyšší věž, na kterou by jen tak nedosáhli. A měli bychom to poměrně jednodušší. Teoreticky, možná. Kolikátý jeden? Čtvrtý. To ještě nebude temný měsíc, ne? Nebo rudej měsíc. Až v pátým dnu, po pátým dnu, pátá noc, ne? Tak nějak by to mělo být. Dobře. Co já vlastně dělám? Já nic nedělám, já tady chodím zleva doprava a kecám. Vítejte u nového podcastu Kingdom New Lands, kdy jezdíme na koníkovi, honíme tady srnce, najímáme bezdomovce a došla nám benzín. Dobrý. Tady máš zlato. Tak jo, to tady budu muset asi vykácet. Každopádně tady budeme se muset nějak asi, když tohle pokácíme, tak to netka zmizí. Možná si to ještě necháme chvilku. Farmáře, k čemu mi je teďka farmář? Farmář mi je teďka tak nějak jakože k ničemu. Počkej, hele, pojď sem. Zase jsem ho nestihl. Už jsem myslel, že ten zleťák zmizel. Teď bude
teď bude temný měsíc. Rudej, proč jsem tomu začal říkat temnej? To by bylo dobrý vědět, z jaký strany oni půjdou, abych na té straně postavil katapult. Teoreticky, ale budeme určitě potřebovat katapult vlevo, protože... Protože když jsme to hráli minule, tak na nás ty velký vlny šly zleva. No, ono to bude asi tím, že jsme zničili ten portál vpravo, ale to taky dává trošku smysl. Tady si taky útočí. Jo, tady taky něco bylo. Něco málo. Hele, on je to teďka docela taky jako slabý. Hodně velká slabota. Počkej, co ty tady děláš? Proč nemáš peníze? Jo, já mu možná můžu zaplatit až přes den. Já jsem, ale víte co? Víte, co jsem? Vy to víte. Moc šikovnej. Tak. Jo. My to prodloužíme. No, otázka je, jestli když to prodloužíme, jestli se tady zbavíme tady těch lovných pastvin. Ovšem potřebujeme mít jakoby větší obranu, že? My musíme mít... tak to byl double hit. Normálně double kill. Hoši, ale tak... No proto. To jsou siamská dvojčata. Bob a Bill. Lovci králíků. Bobé. No, proto vidíš? Jak ti to jde? Co budeme stavět? No, mně přijde, že plítvám časem tady. Úplně perfektně a dokonale. Přijde katapult je tady. Tak doufám, že ten katapult se vrátí za tu zeď tam. No, on asi ne, co? My budeme muset tady začít stavět. Hele, já to asi vidím, že tady budeme muset postavit tu obranu. Hoši, dělejte. Stavaři. Šup, stavaři. Jdeme na to. Stavíme. Stavíme. Nás bude stát peněz. Tak. Naštěstí králíci se tady množí jako králíci. Tak. Ne, nechci nikoho vyslat, proboha. Hlavně nikoho nechci vyslat. Zeď musíme v prvé řadě postavit pořádnou. Pořádnou, aspoň tu první kamenou. No vy toho máte, dej to sem taky. Já tě viděl, hele, já to všechno vidím. Jakmile někdo má zlato, já to vím. Nic mi neunikne. Tak. Já mám otázka, jestli tu věž ještě vylepšit. Asi jo, proč ne? Bude vyšší, bude líp střílet. Tak, možná ještě naverbujeme nějakého lučišníka, aby se neřeklo. Máme tady pár lidí. Tak. 4 lidi máme volný. 3 asi už teďka jenom. Tady to taky musíme prodloužit. Ten blbec s karavanou. Zaplatit mu. Pojď sem. Tak, fuj. Jo, tady mimochodem takhle se mu dávají peníze. Tak. A... Já už jsem vám to vlastně ukazoval, že jo, proč vám to... Počkej, vrať mi to. Já to chci zpátky. Já ty peníze teďka ale potřebuju. Vrať mi je. Prosím tě, nedělej za gorku. Ach jo, krvavý měsíc. No, teďka nemůžu za hradby, protože jakmile bych šel za hradby a vyjeli by na mě démoni, tak já nemám jak uplatit. To je blbý, protože mi... Sebral bankéř. On mě okrad, viděli jste to všichni, že mě okrad. Pojď sem, trať mi ty peníze. Už se zase zavřel. Farmu potřebujeme. Tady ten druhý ostrov je tak debilní na tu farmu, až to není hezký. Tak, zlaťák, máme zlaťák. Počkej, půjdu zleva nebo zprava? To by mě zajímalo. Zleva nic. Zprava tanky. Můžeme se podívat doprava. To bude jako obrovská armáda, ne? Já to říkám, obrovská armáda. Chtělo ten katapult tady. Záleží na tom, jestli to je daný, no, že to přijde poprvé zprava a pak zleva a pak z obou směru. Těžko říct. Nevím. Každopádně jsem bez peněz, což je super. Co jsem si vždycky přál. Tak, musíme začít tu farmu, no. My musíme začít tu farmu, což je blbé.
Teď by bylo ideální vyslat ten... No, ideální. No, nebylo by to úplně ideální, že jo. Hele, dej to sem. Počkej, rovnou ti zaplatím. Tak, ještě to necháme asi, ještě to necháme jedno kolo. Já nevím, no. Zautočit ne, protože když zautočíme, tak na nás přijde, že jo, ten měsíc. V podstatě velká vlna nepřátel. Asi tam bude i ten obr zlobr, který bude rodit ty malý démony. Vem si ten, no proto. A my potřebujeme mít katapulty a pořádnou armádu a trošku vysunutější obranu na z obou stran aspoň o tu jednu zeď dál. A potřebujeme si dát asi bonus na lučišníky, aby to bylo trošku hladší. A nějaký peníze potřebujeme zásoby. A to je docela dost jako peněz, který teďka nemáme. Hlavně nemáme ani to vybavení, navíc musíme mít katapult i na té druhé straně, což nemáme. Tak se rozjeď se, to by to trvá, ty máš strašně pomalý zrychlení normálně. Z 0 na 100 za 2 hodiny. Tak. Počkej, proč je vždycky neaktivní ten portál? Jo, vlastně po tom krvavém měsíci on se vypne, že jo. Jestli to je teda stejný, jak to bylo minule, nebo v té původní hře, vždycky ten vzdálený běží pro ten zlaťák, který hodím tomu, co je předtím, a ten, co je blíž, tak ten prostě tak jako lážo, plážo, pohodička si tam tak jde. Tohle to už je strašně daleko. Tady už asi jako verbovat nikoho nebudeme, hlavně tady už asi stejně nikdo nebude, jasně, tady už je jenom molo. Dobře, problém je, že máme unavený auto. Unavenýho koně. A není tady žádná pastvina na to, aby se najedl. Hele, schválně, co by se stalo, kdybych zůstal tady, když by byl měsíc a utočili, zdali by pak ty démoni šli tímhle směrem? A nebo by šli normálně na tábor? Sakra. To jsme se dostali trošku do prekérní situace. A to je hodně prekérní situace. On mi sebral ještě tenhle zlaťák. Dobře, to je otázka, na kterou nechci už znát odpověď, co se stane. Vše podvečer, ty dva joudové to nedojdou, to je mi jasný. Tak pitomý tady ten druhý ostrov, ale to vám povím, to je pěkně pitomý. Jsme unavení. Takže plán je jasný. Musíme se ho zrekapitulovat. Hlavně ho musím prvé vymyslet, teda asi ten plán, že to bylo asi nejlepší ho vymyslet. Prvé teda vykácet ty stromy tam, zbavit se toho tý chajdy, toho osadníka, co nám vozí ty prachy, ty karavany, nebo nevím, jak se to jmenuje oficiálně. Proč já mu dávám peníze, když oni ho stejně zabijou? I když teoreticky teďka po tom krvavém měsíci by neměl být útok, ne? Tohle tady, takže tak, pokácíme. Pokácíme. Budeme doufat, že tenhle tady bude moct zůstat, tím pádem zůstane i ten tábor a my budeme moci postavit tu farmu. To budeme opravdu skutečně doufat. Jenže když tam... Když tady postavíme tu farmu, tak my tam hnedka musíme udělat obranu a jediná obrana je tady ta... No, a to znamená, že to musíme pokácet a tady postavit zeď a... Tady musíme to prodloužit až na tohle. Tady musíme postavit ale kamenou. Ne, víte co? My to nebudeme tady. Já jsem... Proč to dělám takhle dementně? Může mi to... To je tak, když chodím, když hraju hnedka, jak přijdu z práce. Víte co? To je tím. Ne, my to uděláme úplně jednoduše. Víte, jak to uděláme? Počkej, uděláme to takhle? Dejte to sem! My to uděláme tak, že postavíme, no musíme to takhle udělat. Postavíme rytíře, zničíme portál, přežijeme jeden krvavý měsíc. To je ale 7. den, takže jasně to, než to vybudujeme, tak to bude fajn. A my postavíme druhý rytíře, zaplatíme jim, pošleme, zničíme portál, bomba, vyjde na nás jedna vlna, tu snad přežijeme. Musíme to udělat tak nějak, abychom vychytali ty měsíce. A
pak tam postavíme farmy, protože už tam nebude hrozit žádný nebezpečí. Jednoduchý, úplně easy peasy. Nevím, co já řeším. No, zničilo to ten palouček na ty králíčky. Ty kráso, masovej vrah tohle. Ach jo, je hrozný brahoun. Kolik jich tady zabil. No, tak to, ještě jich tady je dost, ale vrať se, ještě jich tam dost. No, běž tam zpátky, ale jich tam... Počkej, ty vole, nic. Počkej. Aha, okej. Okay. Ale ještě jich je tady dost, pojď sem, vrať se. Malé dežaví. A pojď sem, hele, pojď. Ne, tak už to nefunguje. Vždycky, když odjedu, tak mi nahází plno zlaťáků. Ale... Víte, ten samej, že jo? Ten měl taky modrý triko. Bláho to... Buď to měl takový šílený množství zlaťáků, což je divný. A nebo já nevím. Dobře. Můžeme si dovolit dalšího rytíře. Počkej. No já čekám. My si můžeme dovolit 3 rytíře. Je to tak? Máme jednoho, který je teda na hradě. Jednoho z minula a ještě jednoho můžeme Hele, to je... To bude asi útok, že? Už nestihneme naverbovat, tak na verbování kašleme. Vlevo teda spíš nemá cenu stavit farmy z jednoho prostého důvodu, protože tam je ten portál, který tam prostě bude, ať už se bude dít cokoliv. Takže to je tak. No tak zkusíme ještě jedno rytíře, ne? No, fakt, že jo? Můžeme být 3 rytíře? Ha! OK, a kdo to má platit, ale? Hlavně, kde vzal ty lučišníky? No hele, prosím tě, to jsi vypálil trošku předčasně, jako jo. Nemůžeš tak brzo, musíš chvilku jako pár minutek vydržet, jo, držet a pak můžeš vypálit, ale... Ale předčasní střílení nemá nikdo rád. Tak. Tak to byl slabý útok teda. Hele, my možná už tohle kolo zbudeme a odpálíme ten portál, že? Vezmeme ještě nějaký lučišníky tady. Co? Jestli se přifařej k nějakému týmu, nepřifařej, protože potřebujeme hlavně ty lučišníky. Hele, se jako dodatečně nepřifařej k týmu? Možná jo, počkej. Tam byl fialový a ten už teďka fialový není. Tady je béžovej a už se změnil superior. No, teďka ale nemáme sakra, my nemáme zlaťáky. Počkej, máme zlaťáky, tady budeme mít zlaťáky. Pojď sem, dej mi zlato. Výborně. No, pojď sem. Kam jdeš? On jde zase tady na kraji. Ach jo. Dělej. Zastav se už. Potřebuji vyslat útok. Co je za den? No počkej, to je blbost vysílat teďka útok, já jsem idiot. Kdyby mě zase čekali dva portály za sebou. Ne. No počkej, já jsem už zaplatil, cože? Aha, ok, tak fajn. Ne, žádný útok nebude, to bychom měli zase dva útok, dvě vlny za sebou, dva měsíce za sebou a to by nebylo dobrý. Tak, my ještě ale potřebujeme stavaře jednoho, protože nám to sežere, že jo, za portál, teda za katapult, takže tak. Máte někde něco? Pojď sem. No vidíš to. Měl by si ale víc snažit. Neplníš kvóty. Tady nikdo není. Dobrý, jdeme. Hije, kuňku, hije. No, Ježíš Maria, to jsou samý double killy. To jsou nějaký zmutovaný králíčci. Vyhazujou 2 mince. Nákaza se šíří, zmutovaný králíci. Třeba víc slučíš... Jo, naverbovat potřebuju, sakra, vidíte to. Tohle potřebuju. Jo, někdo mi tam radil, že můžu nechávat ty penízky v těch táborech vždycky a ono je to naverbuje samo. To je super tip. To každopádně. To je jako díky moc. Ovšem, zase na druhou stranu,
já bych pak neměl důvod nikam jezdit a nic dělat. A byla by to taková nuda, bych seděl takhle a čekal, až oni přijdou a bavili bychom se o tom, jaký bylo dneska počasí a že něco psali v novinách. A jako každopádně to je bomba tip, když to člověk hraje sám třeba. Protože když to hrajete sami, tak to hrajete že trošku rychlejc. Já to hraju docela dost pomalu. Což je taky z důvodu toho, že tady kecám toho neskutečně, zbytečně. A nevím teďka ani vůbec, kam jedu. Takže asi tak. Člověk se soustředí na to, aby něco kloudního povídal a pak prostě nehraje, že? Musíme tam nahnat. Naženeme tam kořist. Hoši, bude večeře dneska. Pořádná večeře. Taková zvěřina. Proč on stojí tady? Jste tady zastavil. Ježíš, vy jste levý úplně. Člověk vám ho nažene. Proč? Stojíš tady? Nevím. Tak, my teďka už čekáme v podstatě jenom na to, až proběhne ten měsíc. Já si říkám, jestli upgradeovat. Jestli upgradeovat věže a takhle. Zdi, nebo takovéhle věci. Asi ne, hele. Asi ne. Možná jenom nakoupíme, ještě máme tady nějaký, no máme tady 3 vidláky, tak to je paráda. 4 vidláky, to je paráda. Tak nakoupíme nějaký lušišníky ještě a nakoupíme, no, naverbujeme. Takhle 2. Budeme doufat, že každý půjde na jednu stranu. Naverbujeme nějaký vidláky. Možná jednoho jenom. Počkej, teďka ještě ne. Teďka je 9, takže ještě nebude. Až příště pojedeme do té svatyně tam si zaplatit ten bonus. Prémiový šípy koupíme. No proto, i blboune. Tak, si říkám, jestli to tady neprodloužit ten... Tady postavit, no ale že jo, za co taky to postavit, to je ten problém. Já nemám za co. Takže to neuděláme a zbytek si necháme asi na příště, protože nás to příště čeká hodně. Čeká nás jeden krvavý měsíc, pak chvilku zotavení, uvidíme, jak moc se budeme muset zotavovat. Proč je tady tak málo lučišníků? Já potřebuji tady vlevo víc, sakryš. No, uvidíme, jak nám to bude dlouho trvat příště, jestli se rychle zotavíme nebo ne, a podle toho pak vyšleme útok na ten pravý portál, ten zničíme, snad, určitě, měli bychom. A pak začneme s kácením a sestavením farmy, nebo farem, protože jich tam může postavit 2. A posílíme pak obranu tady na levý straně, na kterou se budou soustředit všechny ty útoky. No a začneme pomaličku s budováním lodě, abychom se dostali zase někam dál. Dobře, tak to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom a New Lands. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.